My jsme si pro vás volili připravit jednu moc krásnou písničku, takovou klidnější písničku. A snažili jsme se ji upravit, protože jsme na Hurricaneu, tak jsme se ji snažili upravit speciálně a jenom pro dnešní den, pro dnešní příležitost. A my budeme moc rádi, když se ke konci té písně přidáme. Když se zapojí. Kým mi uschnú slzy, môžeš teraz rozprávať. Zaplač slzu. Chceš brát kapesní? Chceš vysvětlat ještě třeba? No hele, ty věci. Kdo mě zná, tak ví, že tu písničku miluju, když už je teda hodně obrana. Mám, no.
Později. Ale... Ne, to je hrozný materiál, tohle s tím se bude dál. Myslím si, že to bylo velice... Jo, ty máš co povídat. Ale i když jako od poslední návštěvy pana Kadeřníka Zevčáka je to teda lepší, jo, ale... Jako, ano, no tak ale on do mě jde pecky dneska celý večer, jako tak co se musí bránit, ne? Ne, každopádně myslím si, že to bylo velice důstojné zakončení tady toho vystoupení. Housle je úplně bombastický, to si teda musím říct. Všichni jste byli úžasný, ten text boží prostě a já dávám za 5 a mám husí kůži z toho. To bylo velmi pěkné. Peť. Jedna věc, která patří k Hardcampu už od začátku, jsou hodně silné emoce. Možná, že jenom od některých lidí, ale ty ročníky poslední, které byly, tak emocí bylo hodně slz, radosti, hodně emocí a myslím si, že tohle je, no, děkuji, přesně ono. Myslím si, že tato písnička to naprosto skvěle vystihuje, protože já jsem měla taky husí kůži, normálně, Maťo tady sice si to měla srandu, ale mě se drály slzy do očí, protože to, co jste do toho vnesli, tak ten pocit je opravdu neskutečný, opravdu jste vystihli to, co tady všichni cítíme, myslím. Takže za mě 5 a moc děkuju. Bylo to nádherný. Ty housle tam byly výborný, takže já dávám taky 5. Vidím, že jste na tom zmáhali. Fakt, že je to fakt pěkně připravené a dali jste si na tom záležet. Fakt. Byla to fakt nádherná tečka na závěr večera. Fakt se vám to povedlo. Za mě samozřejmě taky.